Dneska si řekneme nějaké zajímavosti a chyby ve filmu Pelíšky. První si ale rozebereme, o čem takový film vůbec pojednává. Film Pelíšky je česká retrokomedie, která se odehrává na konci 60. let. Příběh se zaměřuje na rodiny, jejich členové žijí v jedné vile v pražských Košířích. Film zachycuje generační konflikty mezi rodiči a dětmi, ale i napětí mezi dvěma otci Šebkem a Krausem. Otec Šebek je oddaný komunista a voják, zatímco Kraus, bývalý odbojář, komunismus nesnáší. Jejich vzájemné střety jsou zdrojem mnoha vtipných situací. Humor filmu vychází také z rodinných rituálů, jako jsou Vánoce nebo svatby, kde se všichni sejdou pohromadě. Film je plný nostalgie, poezie, laskavého humoru a skvělých hereckých výkonů, díky kterým si získal oblibu u diváků. A teď nějaké ty zajímavosti. Ve scéně, kde otec Šebek nahání večer svého syna během filmové produkce na ulici, je vidět, jak mu jeho filmová manželka nenápadně nastavila nohu. Legendární nerozbitné skleničky z Polska se ve skutečnosti vyráběly v bývalém NDR. Když se bratři Šebkové dohodují o výšce medvěda Kodiaka a řeknou, kolik kdo z nich dvou měří, herci řeknou své skutečné výšky v době natáčení. Bolek Polívka 185 cm a Donutil 183 cm. Scéna Hledáš někoho soudruhu? Nebyla původně ve scénáři, vznikla z nápadu Miroslava Donutila a Boleslava Polívky, kteří byli s divadlem Husa na provázku na zájezdu v Estonsku a jejich tlumočník se rusky zeptal zdejšího starce, zda neví, kde je tu divadlo, ale do otázky právě vložil slovo soudruh, načež ho stařec praštil holý. Když se v nepatřičnou dobu ptá Péťa, učitele biologie, jestli hoří hovno, jasně tím odkazuje na knižní předlohu Hovno hoří. Miroslav Donutil, herecký představitel otce Šebka, dopomněl zdůraznit, že v příštím filmu už přijme pouze roli generála, o poručíkovi v Černých baronech, nadporučíkovi v Tankovém praporu a majorovi v Pelíškách, to byl podle něj naprosto logický postup. Ve scéně, kdy se hádá Václav a Šebek o velikosti medvěda Kodiaka, má pravdu Miroslav Donutil, Šebek. Kodiak dorůstá velikosti kolem 3,2 metru, když se postaví na zadní a zvedne přední tlapy, tak doopravdy dosáhne výšky až 4 metrů. Scénář se přepisoval celkem 8krát, například v něm původně nebyl srpen 68 a obsazení Československa. 5 let také trvalo, než se sehnaly potřebné finance. Film navštívil v kinech 1 060 375 diváků a vydělal 62 124 085 korun. Scéna, kde Jaroslavovi Duškovi začnou hořet vlasy od plynové karmy, se musela opakovat celkem 6krát. A teď si řekneme nějaké ty chyby ve filmu. Když Šebkovi u stromečku rozdávají dárky, na stole je svícen s cinkajícími zvonečky, které se v některých záběrech hýbou a cinkají, v jiných však stojí a je slyšet jen zvuk cinkání. Když se tatínek Kraus, Jiří Kodet, rozčiluje u stolu při diskuzi o noku, má košili s kravatou. V jednom záběru, když stojí, má ale kravatu povolenou a košili u krku rozepnutou. Poté opět upravenou. V jedné z posledních scén, kdy leze uzlinka na parapet, aby se dostala do Krausova bytu přes balkon, si můžeme všimnout, že na něm stojí obdélníkový plastový květináč. Ten v té době ještě neexistoval. Ve scéně, kdy se Kraus, Jiří Kodet a Šebek Miroslav Donutil hádají na schodech, hodí Šebek po Krausovi botu, která skončí v mezipatře. V dalším záběru však Šebek mladší zvedá ze země u dveří a hází ji do bytu. Ve scéně, kdy pije Šebek hořící vodku a z úst mu vyletí plamen, je za ním možné zahlednout autogen. Film se odehrává v roce 1968. V jednom ze záběrů je možné si všimnout bílého vozu Škoda 120. Tento model se však začal vyrábět až v roce 1976. Pokud znáte nějaké zajímavosti, které jsem vynechal, klidně mi je můžete napsat do komentářů. Budu jenom rád.